Teďka. A už jdeš. Chytil jsi? Hej, jsem chytil. Okej. Na čáre! Na čáre či gol? Bol gol či na čáre? Na čáre, já jsem viděl za čárou. Na čáre, tak. Na 100%? Tak. Na 100%, hej? Na 100%. OK. To byla tyčka? Chytil. Chytil jsi, já jsem myslel, že tyčka. Chytil jsi? Hej. OK. Kolko? OK, stávaj. Koľko golov si dostal? Dva. Dva? OK. My potrebujeme dopraviť svoj uniform. Dávaj, hraj. Dobre, Luky. To hokejky mi dáva. Dávaj, ale o to, co ideš. Jenom dva, tři. Gol? Nie. Čo, vedľa? Či chytil? Vedľa. Ideš. Čo je? Jak je, na čáre? Ukáž, gol či na čáre? Nebyl gol na čáre, a potom je rybka gol. No tak, aha, potom už neplatí, keď dorazí. Hej, neplatí, keď dorazí. Okej, dobre. Nie je gol. Ideš. Výborne. Ideš. Výborné.